jen pro ten dnešní den. Tmavomodrý. Počkej chviličku, láska je jako večernice. Vítejte u Suprafon podcastu. Dobrý den u Suprafon podcastu. Od mikrofonu vás zdraví Lene Trčková a srdečně vítám i dnešní hosty, kterými jsou Beata Parkanová. Dobrý den. Režisérka filmu Slovo, za který teda získala cenu za nejlepší režii na Mezinárodním filmovém festivalu v Karlových Varech. A hudebník a producent alba k filmu Slovo Jan Muchov. Dobrý den. Ahoj. Já moc děkuju, že jste přijali pozvání do tohoto podcastu, Suprafon podcastu. Moc jsem se na vás oba těšila. A jenom teda na vysvětlení my se s Honzou budeme tykat, protože se známe dlouho. Tak aby nebyla nějaká mílka. Jak už jsem říkala v úvodu, tak vy jste za film Slovo získala ocenění. Ta ocenění byla dvě, ale vy teda přímo za režii. A my se dneska budeme bavit teda nejenom o tom filmu, nebo spíš se budeme hlavně bavit o CDčku, které je tady před námi. Ale vlastně to CD vychází dřív, než film uvidí široká veřejnost, je to tak? Jenom o malinko, ale budeme CDčko křtít na slavnostní premiéře filmu v Lucerně 14.9., takže tak jako veřejně do světa s patřičnou oslavou půjde společně s filmem. Vy vlastně tady to Slovo, přímo to album, vidíte poprvé. Jaká byla reakce? No tak jsem nadšená. Úplně to z tebe sála. Takovou lehonce zaraženou emocionalitu. Já jsem strašně šťastná, budu se s ním domazlovat doma a tam si projevím všechny emoce, ale já jsem teď, když ho vidím, tak jako ho držím, tak je to radostný pocit, ale já už jsem si tu největší vlnu euforie vlastně prožila, když všechny ty písničky byly poskládané za sebou a věděli jsme, že to vydáme, že se to stane, tak to byl fakt neuvěřitelný pocit, že to malý přání, který bylo na začátku, se teda po dvou letech práce opravdu uskutečnilo, zhmotnilo, že jako si můžete něco vysnít a pak to držet v rukách, tak to byl úplně zvláštní pocit. To je vlastně úplně první vaše album, tak mě by jenom zajímaly fakt takové ty niterné, já chápu, že dneska to z vás asi nedostanu, ale ty úplně niterné pocity, protože já kdybych držela v rukou svoje první album, tak bych se ho asi tak dlouze prohlížela. A dívala se na ty texty, no já jsem si znám. Ho dlouze prodlížela, hned jsme zjistili, že tam blbě zastrkuju buklet s textama, ale takže musím ještě se s ním daleko víc seznamovat v bližším kontaktu. Tak já z něho mám nesmírnou radost, slíbila jsem si odměnu, že si koupím kytku, já jsem hrozně, jako mám blízký vztah ke květinám, tak jsem si slíbila odměnu. Takže přímo odsud jdete do květinářství. Jo, to udělám, to se musí, odměny musí být, ale já se hlavně těším na reakce posluchačů a posluchaček, je to vlastně něco stejného, co mám ten vztah k tomu i s filmem, že určitě budou tvůrci nebo tvůrkyně, kteří mají jako radost, když to je a stačí to, a já vlastně dost jsem člověk, který čeká na tu zpětnou vazbu a na to, jestli se to někoho dotkne, jestli ho to potěší, rozpláče, připomene nějakou základní emoci nebo tak. Takže vlastně takový to, co je nejlepší pro mě, nás teprve čeká s Honzou. No tak já myslím, že dneska minimálně ode mě tu reakci určitě dostanete, ale až posléze. A měli bychom určitě vysvětlit, proč je tady Honza. No, protože já jsem byl osloven na scénickou hudbu k filmu a když jsem si přečetl scénář před už možná 4 lety, tak že první reakce na Beatu, nebo Beatě byla, že jsem jí řekl, že to je film bez hudby, jaký tak znám na základě poučeného čtenáře, protože jsem už viděl její předchozí film Chvilky. A Beata říkala, no, že si to možná taky částečně myslí, ale že by to chtěla aspoň zkusit. Mm-hmm. Jo. Ve finále je v tom filmu tak 5 minut hudby, že jo? A jsou to vlastně jenom takové přechody. Jakoby když bychom si to představili jako v divadelním představení, tak jsou to vlastně přestavby. Jo? Že vždycky tam jsou takové jako scény, které jsou na konci jejich taková rekapitulace, bych řekl, jako pomocí slide, jako fotek. A přesto vlastně je ta hudba a pak zase jdeme do další scény a nikde vlastně nehraju scénicky do scény, ale vždycky jako na konci vlastně uzavřeme kapitolu obrázkama a tou hudbou. No
ale já tam měla přání, že by na konci byla vlastně píseň. Nebo, ale to nebylo hned toho scénáře, to bylo už později, to bylo ale ještě snad před natáčením, že jo, ale už my jsme si vlastně říkali, já si to docela pamatuju, my jsme si vlastně říkali, jestli budeme dělat ke slovu spolu nějakou písničku. A samozřejmě to byly takový první nápady, protože slovo je nějak jako v době 68-69, ta doma nějaký pozadí nebo nějaký rámec, tak první, co byl nápad, samozřejmě vytáhnout nějaký hit, který oba milujeme, to jakoby nebylo, že ne, z té doby a tomu buď oprášit kabátek, nebo dát nový kabátek, anebo udělat cokoliv s kabátkem. A my jsme si s Honzou řekli, že nic s kabátkem dělat nebudeme, že chápeme ten film jako současný nebo nadčasový film, že se tam nehodí. Vlastně tak si pamatuju, že jsme si tohleto psali, že tohle cestou to nebude. A jak jsme si tak nějak furt na to téma tak občas něco napsali, tak pak jsme si říkali, že to slovo, vztah mezi dvěma lidma, tak to bych chtěl duet. Jako, duet je taky vztahem mezi dvěma lidma. Tak jo, tak jsme si říkali, jo, tak duet, tak víme. A Honza nějak napsal, no tak někomu řekneme, aby napsal text a já na to složím hudbu. No a já bych si tehdy říkala, no tak to mi není moc příjemný, jako ne, že bych nevěřila jiným lidem, ale jsem autorka toho scénáře i té režie, je to nějaký můj svět mých výrazů, ať jako slovních nebo obrazových. A najednou do toho někdo cizí. I ten příběh vlastně vychází z reálných nějakých základů Beatinýho, jako tak, rodiny vlastně. Tak jsem si říkala, tyjo, bude to někdo ohledávat nebo opečovávat úplně nějakýma slovníma spojeníma nebo světem, který mě není blízký. Tak jsem měla z toho nepříjemný pocit, než bych byla tak jako militantní. A psala jsem Honzovi, myslím, že bych mohla ten text zkusit napsat já. A Honzo, no tak jasně, že ho zkus jako napsat nebo co. Tak jsme se domluvili, že to zkusím, že to pošlu jenom Honzovi ten první text a když bude blbej, tak mi Honzo napíše, to je blbej text, prostě nezlob se, to nejde na to skládat hudba. A někoho pak oslovíme. Takže radostně říkám, že výsledek, že je tahle deska na světě, je díky Honzově velkorysosti. Děkuju, no. Tak se Honza se, vážené posluchačky a posluchači, Honza se zastyděl do mikrofonu. Píšeme stavy věci, ano. A vtipně já to s dovolením navážu, že teda já jsem psal, že ty jsi se hezky tam v té textovce jakoby zeptala, je to text nebo něco takového. Já jsem říkal, no samozřejmě je to jako text, blablabla. A Beatina reakce na to bylo, že asi když to přeženu, tak za týden poslala dalších prostě asi 12 textů a takhle vzniklo album vlastně, že jo? Nebo jakoby to najednou, jako, že jí potěšilo, že teda je schopná napsat text, nebo i překvapilo třeba samotnou, tak vlastně na základě toho jí v její hlavě vzešla vlastně tam myšlenka, že zkusí napsat těch víc těch textů. No a pak mi poslal vlastně všechny, tam nebylo, nebo snad jeden jsme možná poslali na střídačku, ne, něco takového si nepamatuju přesně, ale snad myslím, že možná ani ne, viď? Ne, všechny, no máme přežili. Myslím, že všechny bylo to tam takový vlastně zvláštní moment, jakože ten první text, který Honza jako řekl, že jo, že ho berem, tak jak kdyby opravdu mezi mnou a vesmírem, nebo já nevím, jako rozloupl tu desku, jenom jak kdyby nějakým paralelním světě byla a prostě se chtěla narodit, takže to nebylo, že jsem si říkala, aha, teď prostě už mudlám ty texty a teď jsem prostě seděla a jako jsem se vynasnažovala to napsat, prostě vždycky nějaký přišel a úplně se napsal přeze mě, nebo jsme tak spolu se to napsalo. A šlo to velice rychle, když se to uzavřelo přes poslední text, kterým je taková určitá naděje, tak to skončilo. Prostě ty texty najednou byly a skončilo to. A teď od té doby jsem nic nenapsala za hudební text, ani jsem se o to nesnažila. Teď úplně slyším závist těch textařů a těch spisovatelů, jak jenom takhle přes vás to teče, vy jste to tam jenom tak napsala, jo, protože všichni to ostatní musí vysedět, přesně jak ale jste já vím, že říkala. Jsem to tehdy Honzovi popisovala, jak se ty texty dějou a on říkal, no to je nejlepší, no, prostě, že to není vychtěný, že to nerveš na sílu, prostě tak klid. Přijde inspirace a je to tam. Jenom by mě zajímalo, když jste se poprvé domlouvali, že byste teda napsala ty texty, jak dlouho vám trvalo napsat ten první text a za jak dlouho potom byly ty další? No, bylo to opravdu hrozně rychle, ten první text. Já většinou mluvím s inspirací na procházkách, anebo když řídím auto. Že jako prostě. Takže jste hodně jezdila teda? Jo, tak já hodně jezdím, mám chalupu na Vysočině, takže D1 zaručuje inspiraci. Většinou. Jo, to dává prostor, jako opravdu.
Takže vím, že nějak ten první text, který Honza pak měl, jakože k němu složil hudbu, je to ta písnička ve filmu Přímo v děj na konci, tak ten přišel hrozně rychle. Vím, že jsem tam měla tu přimazlenou ženu a nemá se říkat přimazlený muž a rozlouplo se to. A myslím, že jsem tě ho fakt poslala hrozně rychle. Prostě no, právě. Takže rovnou titulní píseň. Jo, no, první tak, píseň byla rovnou titulní. To byla myšlená, takže to bude ta... Nebyl plán jako album. To vzniklo následně. Že to teda jako přišly další texty. Pak jsem asi za 14 dní psala, si pamatuju, a tohle je taky text. A Honza, no taky. A už měl podezření. A pak jsme byli s Vojtou Fričem, producentem filmu a týhle desky na lokacích. A já jsem mu tak nenápadně v autě říkala, když jsme byli už všichni dostatečně unavení, hele, tak si tak myslím, kdyby to byla deska duetu, a on nějak zavrčel. A to vypadalo, že to vznikne. Ono je totiž několik zajímavostí u té desky, protože jednak jsou to duety, což není tak obvyklé. Taky jsou to partnerské duety, což taky nebývá moc obvyklé. Potom je tam i duet, kde jsou jenom dvě děvčata. A zajímalo by mě, já budu potom pokračovat, protože těch věcí neobvyklých je tam víc, ale tak by mě zajímalo, jestli byl ten původní záměr opravdu, teda, když už jste říkali duety, tak jestli jste hledali vyloženě ty partnery, kteří to zaspívají, jestli vás napadala rovnou ta jména, protože předpokládám, že i u titulní písně jste asi tušili, že většinou se dobře píše pro někoho konkrétního, že jo? No, ty texty vlastně vznikly bez závislosti na tom, kdo bude interpretem. Jo. A celý se to vlastně klubalo postupně, ale možná to bylo přesně, jak Beata říkala, že byla někde otevřená paralelní vesmír, ale třeba ke mně se to dostávalo pomaleji než k Beatě, ale já jsem začal oslovat různý skladatele a vlastně jim jsem říkal, ať si zvolej koho, kdo by byl ten interpret, že jako naše... My jsme chtěli, aby jsme naše podmínka byla, že nebudou mít žádný podmínky. Že jako volnost, svoboda. Naprostá, že v tom je jediný to kouzlo toho, aby to bylo co nejpestřejší a aby to bylo co nejautentičtější dílo těch skladatelů. Jo. No a pak jsem postupně, když třeba Miky Růžička, když jsem ho oslovil, tak on docela rychle poslal, to bylo první demo, co jako bylo, a teď mi řekl představu o tom, kdo by to měl zpívat, a já jsem říkal, hele, ale mě tak napadá, není to škoda, aby to zpíval někdo jiný. Nechceš to zkusit naspívat ty sám a s tvojí partnerkou Andreou. Mně by se to tak vlastně líbilo, když je to jako, ten text je takový, jaký je, a vy jste partneři a oba mě se líbí, jak zpíváte, můžete to zkusit, tak ještě Miky speciálně prostě kromnej kluk a on říkal, já jsem měl jako to na mysli, že by to zpíval ten a ten zpěvák, to jsou opravdoví zpěváci, já ne. Já jsem říkal, ne, Miky, jako Petr Hapka taky nejlíp zpíval své písně. A zkuste to, no a zkusili to a nám se to oběma moc líbilo. A takže pak to postupně, třeba to tak prostě postupně šlo, že jsem vždycky třeba i to Michal Šupák, který složil jediná text, ano. Jediná, který na té desce máme dvakrát. A to je další zajímavost právě. Což je jediným věcím, se tohle často nestává. Což je nádherné. Právě. A Michal taky koho toto, a taky jsem ho jako kapku přemluvil, aby to zpíval on. A takhle postupně vlastně nám to vykrystalizovávalo do této podoby, no, že... To myslím, že bylo, co se nám s Honzou jako asi podařilo, vytvořit nějaký bezpečný, docela velkorysý prostředí a že ty věci vznikaly tak jako najednou takovou jako přirozenou lidskou silou, nevím, abych to řekla líp, ale třeba já jsem ani, když já jsem si ty texty psala, tak jsem si je psala jako ona, on, refrém, nebo tak jsem si na ně myslela a pak, když jsme se s Honzou domluvili, že teda začne pouštět mezi skladatele a skladatelky, tak jsem si říkala, hele, já to dám pryč, to bude zajímavý, schválně, jak to nacejtí oni, ať si to udělají, prostě ať ten text otevře jejich muzikální svět, jak nejpřirozenějíc může, ať to nedefinuju dopředu a kdyby se to, jsme byli s Honzou domluvený, kdyby se to moc nepotkalo, nebo nám to přišlo moc blbý, nebo úplně nepochopený, že to zase řekneme. Že to není vůbec žádný problém. Není to chyba, zkrátka. No přesně tak. No. Ale takže vlastně to bylo úplně jakoby, že jsem ty texty pustila v podstatě ven jako poezii, ne jako nějak už trošku, že by bylo nadefinováno, jak to má být. A
Tak třeba právě, když jsi zmínil toho Růžičku, tak Mikyho, tak ten to poslal jako první a to byl největší zásah, vlastně větší, i než když teďka mám tu desku, že jsem slyšela teda tu moji poezii, která představuje nějaký svět a nějakou moji emoci nebo prožitek, jaký někdo převedl do jiného světa, nebo co zase s ním udělala a jako jaký chce vyslat do světa. Tak to vím, že jsem tehdy poslouchala na tramvajový zastávce u nás ve Vršovicích a hrozně jsem plakala. A ještě teď, když to říkám, mě to dojímá. Konečně to emoce. My to z vás dostaneme, Beato. Jo. Ale takže jsme, myslím, dokázali jako to nekontrolovat a nebejt a jestli ona, co ona, jak to naspívá a teď on nespívá takhle, nebo tamhle to, nebo tak. Myslím, že spíš opak, já jsem asi dvakrát někomu říkal, snaž se míň, že jak třeba nejsou úplně běžní interpreti, tak se jako zpívali až moc jako svazácky, jo, aha. A se jako snažili. Nebo nacitovali, že to no, tak no, jako a prožívali. Tak já jsem říkal, zkuste ještě jako a míň, jako víc jako přirozeně. Takže jsme byli spíš jako, nám fakt šlo, aby, protože pak ty slova jsou uvěřitelnější, když tam není ta falešná interpretace, když tam je jakoby ta opravdová. Víc tento, že můžeš nechat že někdo tu interpretaci na tom posluchači a posluchačce. Přesně tak. A třeba já jsem měl to štěstí, že jsem ty moje dvě skladby, jsem měl to Lenku Dusilovou a Vojtu Dyka, že oba dva zpívají fantasticky, tam já jsem nemusel říkat vůbec nic, jo, to je, jako oba dva to posunuli ještě jako skvěle a stejně to pak ten další dvě, ten zase jsem záměrně udělal, že celou dobu zpívají oba pořád Katka Vintrová a Vašek Havelka, že se, já mám tyhle ty duety rád, kdy oba, třeba Something Stupid, Sinatrovi vlastně, že jo, tak zpívají oba furt, jako Frank i ta Nancy. A mně se to strašně líbí, jo, nebo že vlastně, jak se jmenuje, Markéta Irglová s Glennem, to je taky vlastně, já tyhle ty duety mám hrozně jako rád, tyhle styl, že oba zpívají furt dva. A tak jsem si to chtěl taky jednou jako splnit. No, mimochodem musíme říct, že Kateřina s Vaškem si zaspívali po 15 letech. No asi tak, přesně tak. No. Což je taky zajímavé, no, jo, na tom to mě taky na tom jako, že vytáhnu Katku od květináčů. No. Ono spíš pěstuje, že? Nebo pěstuje, jako vaří. A tak, no. Ale jako hlavně a je to krásná písnička. A přivezla mi fíky, který ona vypěstovala tady středočeský fíky, nebo východočeský fíky, neuvěřitelně, a fantasticky, že? Takže další přesah. A bylo to hrozně taky fajn, že my jsme se jako s Katkou potkali ve studiu taky vlastně po dlouhý době, že jo. A přitom máme děti v jedné třídě, takže se potkáváme, jako jo, ale ne pracovně. No a máte hlavně obrovskou dlouhou historii, no, že jo, hudební, takže. Takže to bylo taky fajn. No a stejně tak, že to Mišo, já třeba jsem oslovil jakoby ty český skladatel, ale mezi českýma skladatelama jsem oslovil i Mišo to Novinskýho, který je samozřejmě Slovák, ale jeho skladbu interpretují Anička Fialová a Ondra Ruml. No vidíš, a on se zase vybral Čechy, jo, což je taky zajímavé, no. Že vlastně já jsem si říkala, proč československé album, kde to vzniklo, to jenom si oslovil, ty jsi jako producent, abychom teda dovysvětlili, oslovil teda ještě nějaké další hudebníky. Ano. A ty bychom mohli všechny teda jmenovat klidně, ještě jednou. Možná, já jsem začal prostě, samozřejmě, když člověk pracuje, tak některý jako by lidi potká, s některým já se zblíží víc, s některýma mín, takže za ty léta, co už se pohybuju jakoby v průmyslu, takže některý lidi znám, tak jsem začal spíš z těch, který mám rád, jako a tak, a kde se mi líbí, co jako by dělají, takže samozřejmě to je Mišo Novinský, s kterým spolupracuju už 20 let, Beata Hlavenková, Miky Růžička, Marožečko, ti budu pomáhat to tady. Potom právě, to pak to doplním. To Michal Šupák, který je podle mě génius, prostě hraje na klavír jak bůh. A chtěl jsem ale i dát jako šanci, že třeba Ondra Rychlý je známý jako syn Petra Rychlýho, herce, sám je herec, ale málo kdo už ví, že je i strašně dobrý podle mě skladatel a zpěvák. A tam bylo taky právě ten, i to zapadlo do modelu těch partnerských duetů, protože jeho žena, dnes už vzali se teď v létě, takže v té době ne, ale už to měli spolu dvě děti, Tereza Krippnerová, skvěle zpívá, i když je to taky jako profesí
to herečka, ale už zpívala i v x kapelách a tak. Takže mě by se, jsem si říkal, že bylo hezké, aby on dostal i prostor jako skladatel někam, v nějakém kontextu, třeba jako by lidi, kteří jsou trochu známější svým skládáním a že by a věřil jsem, že to bude moc hezký a taky jejich skladba se mi líbí možná nejvíc na té desce. Jo. A potom přesně to bylo poslední, že vlastně na poslední chvíli my jsme s Ondrou Brzobohatým dodělávali právě desku Ryšo Millera. Ano. A tam vlastně jsme jednou zjistili, jak se stalo, že právě protože celý film je československá koprodukce, tak jsme i chtěli právě, aby se to odrazilo v těch skladatelích a tak. Takže Mároš Hečko, což ano. je zpěvák skupiny Free Faces, a před, že už do doby, ale i filmový producent a scénárista, což třeba napsal filmy, tak jsme říkali, a je spoluproducentem filmovým toho filmu, tak jsme říkali, ať ještě on osloví nějaký slovenský spolupracovníky a oni vlastně, že to bude 5-5, že těch, nebo 5-6 těch textů. No nějak tak to bylo rozhozený. Ale tím, jak že jsme všichni trošku jako v no, normálním světě jako nepoužili. Humor, že se to zrovna takhle šmejklo, že no, píseň prostě, jedinou jsme udělali dvakrát. No, vlastně bylo to nechtěně, že to bylo jako by vzniklo to nechtěně, že to je jako vesmírnej tu jedinou já jsem dal jako pro Michala Šupáka, ale nevím, prostě asi ta informace prostě neproběhla, takže já nevím, kdo teď psal tu slovenskou, myslím, že Robert Pospíš. Myslím. A to je právě krásné, protože ty jsi už zmínil, kterou tu skladbu máš úplně asi, nejvíc asi favoritní. Tak. Asi dobře. A moje favoritka je právě jediná. Jasně. Jo, protože, a pak jsem najednou, nebo jedinou, pak jsem najednou říkala, aha, takže to jede znova, ale s někým jiným jinak. A teď jsem si říkala, no jo, ale která je teda lepší? Ona je tak jedinečná, no. Že vlastně je úplně fantastická. Ale mně se taky hrozně líbí ta Šupáková. Mně se líbí všechny, jo. Ale ne, jsou všechny jako nádherné. Já nejčastěji si zpívám tu jedinou od Michala Markéty. A to po bouřkách je taky nádherná. A to je vlastně, což je ten Ondra rychlý. Filmu, to je druhá písnička, která je ve filmu, tím filmem končíme. Aby naděje byla stvrzená. No, ano, naděje rozhodně neumírá. No a jaká je vaše teda favoritní písnička? Protože určitě některou máte nejradši, nebo text aspoň nejradši. Oh, tyjo, tak to já zrovna fakt nemám teda. To opravdu můžu, já bych vám to řekla, že to mám, ale to nemám. Takže by se to mění, kdysi kterou broukám, kdysi kterou vzpomenu. Vlastně jsme i s Honzou tehdy byli překvapeni, že vždycky, když nějaká ta písnička přišla, že jsme si zapamatovali melodii, viď? Že no, to bylo takový, že jsme si neříkali, tyjo, já si nepamatuju, ty si pamatuješ nebo něco a vždycky jsme si zavolali, že si broukáme, takže to berem, že takže prostě jo. Jakmile to chytnete. A bylo i právě vlastně teď, když o tom přemýšlím, že tak mně se líbí, jak je to různorodý, ale přitom to má jako podle mě takovou soudržnost. Má. A nevím, jestli to můžeš máš posoudit ty. 100% pravdu. A mě totiž ještě zajímalo, jestli teda, když to vznikalo takhle krásně organicky, tak jestli ten prvotní nápad, že to budou šanzonovo-jazzové skladby, zkrátka, jestli to taky vzniklo organicky? Právě, protože díky tomu Mikymu třeba? To, jak jsem říkal, no to Miky není vůbec jazzman, že jo? Ale, no, ale má to ale, tam. No, částečně, právě, že my jsme říkali, udělej si s tím, co chceš. To je naše jediná podmínka. Jo. Takže nějak jako určitou melancholičnost mají všechny to mají spolu, ty text, no, to, ale to je daný tím slovem. To Honza tvrdí, že je textem. Jasně, je to tak, textem. Jak je to a samozřejmě, já neumím napsat veselou písničku a mám nějaký svoje kamarády a ty jsem oslovil, že asi jen nemám náhodou jako kamarády. Že? Přitáhlo ale, si to, co mělo. Ale je to možný, že ale já si myslím, že to je hlavně těma textama, jo? Že to má takovou, ale není to, jsou věci jako smutný a věci jako to melancholický a já nepovažuji to melancholii vlastně za jako smutnou emoci. Taky ne. Ona je povznášející. Ona je vlastně taková hluboká, ale zároveň povznášející. A to je taky teda další otázka. Jak jste v sobě vytáhla ty texty? Vy jste teda říkala, že vám to chodilo takhle jako inspirace, ale někde jste se určitě inspirovala svým životem a to jste musela, protože ty texty jsou hodně hluboké, hodně třeba někdy jít do té minulosti a hodně tahat, možná někdy i bolestivé zážitky, aspoň to tak to na mě používám. Působí. Já jsem takhle zvykla se zdeformovaně používat i do scénářů, že to, co normálně nevykládám jako introvert a emocionálně zamražená,
tak vemu a dám do scénáře, pak se to ještě zkouším, pak to ještě zrežíruju a pak si o tom povídám s plným kinem a to mi nevadí. Tak vlastně ty texty asi byly něco stejného, že jsem pomocí jima ohledávala nějaký nejenom bolesti, aby to nevypadalo, že když si posluchači, posluchačky pustí tuhle desku, tak jako budou páchat sebevraždu. Ne, ale to jsou léčivé bolesti. Jo, myslím, že terapeutické. Že jsem se díky těm textům mohla podívat do nějakých svých temnot, ale já, protože já sama cítím v životě naději nebo světlo, tak nemám ráda, když je to jenom to jedno, když prostě jste nihilistická, když jí ve skutečnosti nejste, jo, takže jsem ráda, že se nám na té desce podařilo i mít naději nebo i světlo, ale ano, jako těma textama jsem ohledávala nějaké svoje bolesti, které si třeba v privátním životě tak nedovolím ohledávat, nebo o nich nemluvím s kamarády, s přáteli, tak o nich těmahle textama mluvím. Takže to znamená, když se o vás něco budeme chtít dozvědět, jako o introvertovi, tak si poslechnout album Slovo. No ale tak to si radši. A samozřejmě se podívat na film. Poslechněte ty písničky. Samozřejmě to, jako, i to je tak, že třeba v tom životě Beatě si vzala nějakou inspiraci, ale pak už, protože je spisovatelka, tak má samozřejmě i dar, nějaký jako imaginace a samozřejmě potom spousta těch příběhů jsou vlastně už jako domyšlený a vymyšlený, jo, ale ty základy jsou v nějakém, v těch spodních patrech. Ano. Beatěny duše a možná života. Už se vám ozval některý z interpretů, že ho vaše texty natolik nadchly, že chce po vás napsat další pro svoji vlastní. Ne, a říkala jsem si, že řeknu Honzovi, že to má začít tohleto vykládat. Mě to samozřejmě napadlo, takže já vás určitě oslovím, ale jenom mě tak napadlo, ne, jestli teda ale někdo další třeba by to chtěl třeba i zpívat na koncertech. Nikdo mě ještě neoslovil, zároveň ta deska opravdu ještě se jako nedostala, ani nevím, jestli vlastně oni mezi sebou slyšeli ty skladby. Já myslím, že ne, že já jsem jenom, vím, že právě Robo Pospíš, s tím jsem byl v kontaktu, to je jeden z těch slovenských skladatelů a interpretů, on dělal i mastering té slovenské části těch skladeb a já jsem pak jenom posílal i ty český, aby věděl, i kvůli tomu masteringu a tak, takže tomu se to jenom jako hodně líbilo, ale byl, myslím, jediný, kdo slyšel vlastně práce těch ostatních. Aha, že to bude překvapení. No vlastně ještě Ondra Rychlý, tomu jsem to posílal, myslím, předevčírem. Jakoby jenom jako datový soubor, ne jako CDčko, tak ten taky mi psal vlastně, že teda se mu to hodně líbilo. Ale kdyby mě někdo oslovil, tak bych do toho šla. Jako zapnete inspiraci. To nevím, a jede to. Spíš, že nepovíš, co to může vždycky, takže co? No jasně, přesně tak. Jakože byla to radost, láska, všechno to bylo, takže bych do toho šla. Spíš to fungovalo tak, že Honza, když někdo si vzal ten text a že ho bude zhudebňovat, tak dal na mě kontakt a byli jsme domluvení, že kdyby něco nebylo jasný, nebo potřebovali si přehodit slova, upravit, tak aby mi napsali, zavolali, tak to bylo taky zajímavý, kdo se jako třeba ozval. Beata tehdy psala, že by si tam něco upravila a byli všichni takový hrozně jako hodný, jako že bych řekla poskládaný pod ty texty, že do nich tak automaticky nesahali, ale prostě cítili, že je to nějaký křehký, kompaktní svět, tak fakt jako napsali, jak to chtějí změnit a já jsem řekla, jo, jasně, tak určitě jo, ale že to byl takový něžnej přístup nebo takový jakoby. Což moc jsem pěkný. Si vzpomněl, že vlastně jsem nedovyprávil to s tím Ondrou Brzo Bohatým, jsem chtěl říct, že vlastně jak vzniklo to. Jak máme jedinou dvakrát, tak samozřejmě se logicky přišlo na to, že teda ten jeden text, co měl původně zpracovat, myslím, že Robo Pospíš, tak, že teda není obhospodařený. A my jsme se zrovna vraceli s Richardem z cesty z Bratislavy z natáčení zpěvu právě toho Ryša Millera. A teď jsem do telefonu s produkcí zjistil, že teda máme problém a vlastně už se blížil odevzdání kvůli výrobě vinilu, že jo. No a teď jsem se podíval vedle sebe, tam seděl Ondra Brzobohatý, s kterým jako fantasticky zpívá, výborný skladatel, jsem říkal, Ondro. A měl na to asi 4 dny, že? No ale ještě ten večer mi poslal demo. My jsme přijeli do Prahy, prostě ten den jsme pracovali v Bratislavě, pak Ondra řídil, přivez mě do Prahy, vysadil mě, a ještě ten den večer, třeba v 10, mi poslal demo. No a mě za 2 dny, jestli jsem to slyšela, jsem s tím v pořádku. No. Takže ta deska měla a má smysl pro humor. A on to byl skvělý. No. A vlastně úplně zcela přirozeně i z toho časového tlaku vznikl i partnerský duet Ondry. Ano.
S Danielou, a je Danielou. To krásná. No právě, písnička. Právě, skvělý. Že nebyl ani čas něco řešit. Nebyl čas ztrácet čas. Teď jsem dělala nedávno rozhovor s Martinem Fingerem a s Gabrielou Mikulkovou a taky jsem se jich ptala, jestli náhodou nedostali napítku. Že by to naspívali. Jo? Že by to naspívali. To vás nenapadlo? Trochu mě to napadlo a nedostali. Abych pardon, Martina a Gabrielo, dobře. Třeba příště. Ne. No, oddělili jsme ty světy a myslím, že to taky v pořádku. Hmm. A že kdyby oni na konci zpívali ten duet, že by to bylo divný, kdyby ty dva... Že ta naděje vlastně tam... Jako kdyby konci. To oni ještě zaspívali, tak by to bylo opravdu jako na tom filmu... Přišlo mi to divný, takže samozřejmě, že mě to vlastně jako napadlo a ani jsem to nějak... Neříkala jsi mi to. A já jako velký fanoušek Martina Fingera bych určitě to chtěl bejval asi vyzkoušet, ale... Já jsem si to zamítla. No, ale já tě rozumím, no. Že by to bylo, už by to bylo taky moc těžký. Zvenku, no, ne, se to ještě jako táhlo zevnitř, no, nevím, jak to mám říct. Jo, ale chápu. Já to rozumím, no. Takže jsem to zamítla. Jak říkám, zkrátka, ty věci se dějí opravdu organicky. No a určitě se shodneme na tom, že hudba je vždycky důležitá pro film. Buď ho může pozvednout, anebo někdy teda spíš poslat do kytek. A tady, v tomto případě, vy jste se opravdu rozhodli teda jenom malinko hudby dát. No, když máš dobrý film, tak ta hudba už ho neskazí. To můžeš udělat i blbou hudbu, ale bude to furt dobrý film. Ale když máš blbej film, tak ani fantastická hudba ten film jako nezlepší. Jo. Takže to já si vždycky říkám, že když jdu dělat skládat třeba k nějakému filmu, že tím vlastně jakoby získám takový klid, že už že k respektu k té práci a těch peněz, co to stálo a ty lidi už, ten scénarista s tím, že je 5 let, ten jako režisér, když to není ten samej, tak stejně dlouho štám s tím, že je dva roky a teď to přijde ke mně a já jim to zkazím, jo. Tak si vždycky uklidím tím, že vlastně já jim to vlastně nemůžu zkazit, protože buď to zvorali už předem a já už to nezlepším, ale jako ten film taky nezhorším blbou hudbu. Takže tohle se vždycky uklidím. A tady vlastně nebylo, protože ta hudba vždycky, když začne hrát hudba, tak vy seberete něco těm postavám, těm hercům, jako, nebo seberete pozornost toho vnímatele, abych tak řekl, spíš než jako to divák zní moc pasivně. Jo. Že ta hudba se že ta hudba najednou ti prostě nebo udá hudba nějaký slouží, směr, že jo, slouží vlastně k vyprávění emoce. Ano. Jo. A když jí je dostatek v tom prostě v hereckém projevu a v tom záběru, tak vlastně já nemám moc rád, když jako hudba jako dubluje to, co vidím. Já jí mám rád, když hraje nebo jako emočně vypráví to, co není vidět. To, co chceme, nebo pan režisér, paní režisérka, co chtějí říct. To je moje práce. Jo? Takže třeba někdo běží atletický závod, tak bych mohl být jako, že dynamický, ale taky třeba běží, protože já nevím, myslí na někoho, nebo se zamiloval a to běží úplně s jinou emocí. Ano. A já nemusím hrát to, že mu kmitají ty nohy. Já musím přece hrát to, co on cítí. Jo. Ale to je takže, obrovská zodpovědnost, ne? No je, ale a takže když je film, kde tohle není potřeba, tak ta hudba tam být jako nemá. Takže proto vlastně vyloženě tam ta hudba je jenom, když tam nejsou herci vlastně. Nebo když tam není akce. Jsou tam vidět jenom na fotkách někdy. No, tak to je. A ještě to byl se mnou problém, když jsem dovolila tohleto hudební vzrušo, že tam uděláme drng, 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 tak Honza nějak udělal u sebe ve studiu a říkal, no tak je to ono. A já jsem říkala, no trochu to jako není ono, ne? A ty Honza, no ty jsi dělá na ty skleničky, viď, aby to bylo. A já říkám, no a on říká, no tak tohle jsou skleničky, že jo, akorát prostě to není nahraný na skleničky, ale má to zvuk skleniček. A on říká, no ale nejsou to doopravdy ty skleničky. To oni. A on říká, úplně, ty jo, teďka jsem viděla, jako mám jí zabít. A pak jsem mu psala, on to úplně chápe, tak jsem mu pak psala, no ale víš, já jsem opravdu myslela, tam v tom filmu se hodně pracuje se sklem a s nějakou křehkostí, je v obraze často sklo, postavy jsou přes sklo, holčička sleduje rodiče přes prosklený dveře a tak. Říká, no Honzo, já jsem ale opravdu myslela, to zkusíme nahrát, jak se to jmenuje? No skleničky, jako, nebo máš jako někdo tam říká glass harp, jako skleněná to harfa a tak. A mě by prostě, víš, jak to je, když člověk si myslí, že něco má zkusit a pak to pustí, nechá se přesvědčit, že toto a celou dobu si to vyčítá. To je nejhorší pocit na jakýkoliv práci nebo čemkoliv, to vy znáte taky, jo, takový to, chtěla jsem tam ještě zajít, abych jim řekla, pak jsem
měla telefon a vymluvili mi to, že to vlastně není nutné a celou dobu na to myslíte, jak se tam měla jít a prostě vás to štve, tak jsem říkala, tak mě to bude furt štvát, že jsme to neskusili, teď to je, jako, to je jeden půl dne a sehnat toho pána, co na to hraje, tak nakonec to nebylo tak jako snadný, celý nebo, ten nástroj dotáhnout. Přesně, já jsem měl skleničky ve filmu Václav, že přesně ze podobného důvodu, že ta postava tenkrát toho Václava to byla jako křehká, ale přitom jako, že nebezpečná, tak jsem tenkrát si říkal, tak to je přesně sklo a blablabla, to je jedno, tak jsem říkal, tak já znám skleničkáře nebo hráče na skleničky, tak to není jako problém, jenom on je takový svobodomyslný, tak jenom nevím, že tenkrát třeba, když jsme dělali Václava, tak žil ve Vídni, jo, takže ale naštěstí teďkom byl v Čechách a podařilo se to celý krásně. Jo, a pak bylo srandovní, když jsme to s ním nahrávali a opravdu jsme to Petr Špatina. Jo, nahrávali na ty skleničky, tu hudbu, která je ve filmu, tak jeho největším uměním je, že na to samozřejmě vydrnká melodii nebo nějakou, víte, pochopila jsem to dobře, jako že to je to nejvíc. A my jsme po něm chtěli opak, vlastně rozklad. Jako vlastně jako sound design, nebo jak to říkám, disharmonie a tak. A jenom takový drnky a vlastně pro něj nepovedený zvuky, že jo, nebo když byl sraz ve studiu třeba v 9 ráno, že jo, tak on už tam musel být od 7 to ladil, protože musíš, že když to převáží, tak zase vyleje tu vodu, že jo, pak těch skleníček tam je, já nevím, třeba 40, že jo, nebo tak, takže on jim všechny a ty naladí to jako na ty tóny, že jo. Takže tomu naladil disharmonie, aby jsme to rozložili. On to dvě hodiny to ladil, že jo. A vy jste potom přišli takhle, pak, vypili skleničky. No, a to je moc jako hudba, můžeš jako míň hudbu. Moc je to furt melodie, moc je to, nejde udělat jenom takový drnk. Já jsem měl složený ty motivy, nebo jak to říct, ty přechody, a aby je zahrál jako by ty samý, jako ale na ty skleničky. A pak je ještě obohatit právě tady těma pazvukama, no, takže to bylo jako zajímavý. No. Ale jakoby je to tam použitý, v tom filmu. No. Vy jako režisérka jste perfekcionistka, protože by mě zajímalo i s ohledem na to album, jestli jste nad ním dohlížela. Já chápu, že když režírujete a máte scénář, máte ten film, tak tam asi neděláte moc kompromisů. Jak to bylo zrovna u toho alba? Tak tam jsem fakt bych řekla nedohlížela, tam jsem spíš dohlížela ve smyslu, že jsem je popoháněla, jestli to mají, kdy to mají mít a tak jako jsem to, protože to bylo opravdu v jednu chvíli složitý, jak je to spousta interpretek, skladatelů, tak se občas ztrácelo někde v překladu pomocí asi 360 denně mailů a WhatsAppu a SMSek a všude, kde se to může jako rozplyznout a pak to zpátky pozbírat, tak v určitých fázích to bylo, víš, kdo ví, že neví, že ví, kdo ví, tak... A potom tady máte takže. Takže to, ale z nějakým tvůrčího hlediska, nebo tak, že bych na to dohlížela, nebo že bych Honzovi psala jako a budeme tam mít i ty, nebo ty, nebo to vůbec, to jsem fakt, a je to na mě div, jako na moji povahu, že jsem to úplně pustila, ale jo, to se fakt stalo. A díky tomu je to docela dobrý. Album je na světě, máme ho tady fyzicky před sebou, co teď s ním? No teď je to, proto se scházíme na půdě Suprafonu, že? Protože to je to, co vydavatelství, jako je, co je jejich práce, že ty CDčka nejen vyrobí, ale pak třeba jim pomohou mezi lidi. A tohle je prostě deska, kterou si asi moc neposlechnete při mytí nádobí nebo v rádiu, protože to vás začne vlastně rušit. Ale je to pro lidi, ale když máš jako čas to vnímat, ano, tak, to je takhle jsem to myslel. Když třeba píšeš jako dopis, tak to nemůžeš u toho. To ne, protože musíš vnímat poslouchat texty. Právě, ale je to o tom, kdo má čas a chuť poslouchat ještě hudbu dneska, tak pro toho to myslím může být jako velice příjemná deska. Pro lidi, kteří mají jako hudbu jenom k běhání nebo opravdu k přesunu MHD, to nebude úplně pro ně. No. No ale dobře, bude nějaký koncert? No já myslím, že nějaký bychom mohli, bude to strašně pracný, ale... To se úplně nabízí. Ale přečte si počet těch jmen. Já jsem to viděla viděla jsem si, i ta jména. A teď si představ ty kalendář, kdy Vojtady, Lenka Dusilová, Anička Fialová, Ondra Ruml, můžeme všichni v jeden den čas, to by bylo skoro zázrak.
Takový jedinečný koncert. No. Jo, jo, takže dvakrát. Dvakrát, takže dvoják. Jako, bylo by to fajn, ale myslím si, že tak organizačně opravdu to by někdo za to dostal řád asi, protože to by se musel fakt naplánovat hrozně dopředu a musel by to dávat asi ekonomický smysl, jestli by to někoho zajímalo vůbec. Jo. Mě by to zajímalo, mě to napadlo okamžitě, takže jo, já bych chtěla takový koncert. A zaslechla jsem něco o LPčku? Jo, jako vinylová podoba, tam má víc. Tak je to vinyl... prostě taková jako nová deska, já bych si uměla představit, že si sednou dva lidi večer doma, nalejou víno a pustí si tuhle desku a prostě si to budou poslouchat, tak na vinilu je to prostě krásný zvuk. My jsme se doma taky vrátili ke gramofonu, prostě protože určitý typ písniček, nějak ten jako fyzický kontakt té desky s tou jehlou dělá jiný zvuk, to tak je. A to vnímání je právě úplně odlišný, když to vyndáváš z toho obalu. Já miluji třeba ještě jako ty obaly a mám rád třeba, když je tam slívnout a teď si tam čtu ty texty a je to úplně v tom jako v velkém čtverci, je to úplně něco jiného než CDčka nebo dneska, když máš prostě stream jenom a tam ti běží na nějakém displeji třeba ten text, tak to je úplně jako jiný styl poslechu hudby. Jo, a myslím, že vlastně víš, jako, že tady ten vinyl, když bys někomu chtěl dát dárek, tak vlastně když máš ten pěkný vinyl a rozhodneš se mu dát třeba to slovo vinyl, tak vlastně mu říkáš, jako chci s tebou sdílet tenhle příběh nebo tenhle svět, aby byl i u vás doma. Prostě vlastně to tak může jako fungovat jako i takový nějaký artefakt. Jasně, u nás doma to posloucháme, mějte to taky, nebo něco takového. Na to je ten vinyl hrozně vlastně hezký předmět. Tak to jsme si ještě řekli, že si přejeme a nějak. Tak jestli to vyjde jako do Vánoc, tak to vlastně. Myslím, že máme mít v listopadu vinyl. Aha, no, na tak to ideálně teď jako vysvětlila, k čemu to teda je. Jo, že to je krásný. No, a že to na Vánoce. Jo. A ještě teda, jaké jsou plány i pro vás, jestli třeba bude nějaké další album, nebo vám stačilo to jedno a užijete si ho vnitřně samozřejmě emoce, jenom hluboko někde zasažené vevnitř. Tak plány, já teď vlastně s tím, jak jde slovo film do kin, tak objíždím projekce s diskuzema a mám toho jako strašně moc a zároveň se slovo rozběhlo po světových festivalech, takže jenom do listopadu už asi na 15 festivalech po světě a tak, takže já budu vlastně teďka se slovem pořád, s deskou pořád, s tou hudbou pořád, tak teď je plán ten nejtěžší užít si to, co je a neutíct od toho. Takže jako neběžet dál za vidinou nějaký další práce a něco chtít dál, ale mít vztah k tomu, co je teď. Tak. Ale už jsi stihla i natočit další film, že? Ale Světýlka jsou natočila. Ale jdu do střižny, s třetím filmem se Světýlkama, tak se stříhačem Aloisem Fišárkem jdeme od zítřka stříhat, takže budu stříhat třetí film a tenhle si užívat. Ideálně. Tak potom budou už nějaká ta hudební ocenění, takže předpokládám, že si vezmete nějaké ceny i hudební. Že jsem vlastně nikdy nezažila, Honza, jo, hudební kritiky vlastně na CDčko nebo na desku, tak to jsem zvědavá, jak ten hudební svět se staví k nějakému uměleckému počinu oproti tomu, jak k filmařskému, protože ta filmová kritika v Čechách hodně funguje takovým brutálním poblívacím způsobem, že mám pocit, že si ty český filmoví kritici a kritičky víc váží práce zvenku než od autorů tady, že je to takový vždycky a priori proti té tvorbě naší, jakože se fakt umíme sami nejlíp sebe zničit, pod sebou podřezat větev jako a tak. Takže jsem vlastně zvědavá, jestli ta hudební kritika je taková spíš, že ty věci vytahuje a umí ocenit. Co odhaduješ? Někde mezi. Přál bych ti to. Já třeba osobně, že my jsme třeba v začátcích extáze dostávali za uši hodně, ale především od lidí, kteří jsme pochopili, že vůbec nevědí, o čem píšou, jo, protože oni čekali, že tam budeme mít saxofon a hrát jako metal třeba, a my ne, a vyčítali, že nemáme sola třeba. Tak to prostě, já jsem úplně jako vůči tomu, jako mám úplnou jako rezistenci. Mě to, jako jsem rád, když to někdo pochválí, ale když to někdo nepochválí, tak mi to úplně jedno. Takže protože ty víš, je to, jestli je to dobré. Já jsem nebo to ne. Nedělal proto, aby mi to pochválil. Ano. Já jsem to dělal, že jsem to takhle chtěl. Jo. Takže, ale čeká nás. Víš, že třeba jak jsi říkala, že ty jsi zvědavá teď na ty reakce. Lidí normálně. Já jsem přesně to, jak jsi říkala, ten opačný ten model, že já jsem se to snažil udělat co nejlíp jsem mohl. A líp to neumím. Ale teď už je mi to vlastně jedno, co mi na to kdo řekne. Jo. Ale budu rád, když se jim to jako zalíbí, nebo
poslouchají to lidi nebo koupí, to samozřejmě potěší, ale už to neovlivním, jo? Takže vlastně je mi to jedno, jako co o tom kdo napíše. No. To myslím, že je naprosto nádherná tečka dnešního Suprafon podcastu. Takže já vám přeju co nejlepší tyto kritiky, tyto hudební kritiky, teda, ale samozřejmě i filmové. Takže děkuju, že jste byli u Suprafon podcastu a dnes byla s námi režisérka Beata Parkanová a producenta hudebník Honza Muchov. Díky. Děkujeme. Ahoj. Díky, naschle.